Zdravím všechny, tady Flagan.cz a jsem moc rád, že vám můžu ukázat video na Counter-Strike Global Offensive. Tato hra se teprve nachází ve fázi beta, ale někde během léta tohoto roku by měla být plná verze. Byla mi poskytnuta, Counter-Strike mi byl poskytnut Hizabem CZE, skvělým týpkem a skvělým let's playerem, takže ještě jednou díky moc. Muck, posílám pusu a jeho kanál bude v popisu videa. Řekl jsem si, proč nenahrát video na Counter-Strike, i když já jsem ten Call of Duty fanoušek a Counter-Strike jsem nikdy moc nehrával, ale nebyl jsem do toho nějak nikdy moc zažraný, ale přece jenom je to pořád nejslavnější first person shooter hra, takže prosím nevyzkoušet. Jsme v hlavním menu, co můžeme vidět? Ze začátku češtinu, což je skvělá věc, změna oproti předchozí, oproti na 6 sourceu, ale to myslím, že nemusíme porovnávat tyto hry, protože ten rozdíl je 10-8 let. Takže jdeme hrát. Ne, nemáme hlad a jdeme hrát. Máme na výběr zatím jenom založit zápas a rychlý zápas, takže si dáme rychlý zápas. Už nám vyhledává. A uvidíme, co se stane. Aha, takže nás to nějak vyhodilo, takže ještě jeden pokus. No, čekám. Načítání dat, takže to vypadá, že jdeme do hry. A to by byla skvělá novina. Jo. Aha, ale vyber si tým a takže zrušit, protože tady nikdo s náma nehraje ještě, to bych byl jediný v té hře. Tak zkusíme ještě jednou. Do třetice, ne, to už je vlastně po čtvrté, ne? Jo, výborně. Ne, tady zase, tam je jenom jeden člověk. Tak si asi, on odešel. Ale ne, neodešel, takže jsem sám proti dvou. A oni už tam jsou, jeden se nám podařil zabít, ne, ten je náš. A ne, tak je tady více lidí. To byli jenom ti, kteří jsou živí, jednoho jsme zabili, headshot. Roger that, tak to začalo dobře. Tady. Ne, je to on, jo, takže druhý mrtvý. A vyhráli jsme. Což je skvělé. Aha. A my jsme teď dostali za odměnu novou zbraň P90 a granát, frak. OK, let's go. Takže, první pocity. Hodíme si frak. Fail. A jednoho jsme ale zabili. A zase headshotem. První. A tady tohle mi připomíná jak v Team Fortress 2, že když vás zabije, tak se objeví jenom jeden obrázek a zastaví se to a na tom to zůstane. Takže to mi připomíná z Team Fortress 2. Graficky obrovská změna, ale to se není čemu divit. A ty mají všichni jenom držet, i když kromě tohohle, že asi přišel minulé kolo. Zatím si ještě nemůžeme nakupovat nebo tak. Nemůžeme ani vidět své skóre, protože tabem se to nějak neukazuje. Ohromný rozdíl, hlavně velký rozdíl v crosshairu. Kdo neví, co je crosshair, tak vlastně je to ajajaj. A vlastně crosshair je to, čím zaměřujete uprostřed vaší obrazovky. Takže to je velká změna. Recoil, obrovská změna, tak jak ta zbraň skáče mnohem méně mi přijde. To je další změna. Modely postav, úžasné, přijde mi docela velká změna na to. Ale taky je to, že nevím, kdy byl udělaný Counter-Strike 1998, takže se není čemu divit tahle změna oproti minulému dílu. A 2 to go, a tam je jeden na spavnu. O toho jsme se postarali a tady bude ještě někde jeden, a výborně. Ale štve mě, že nikde nevidíme své skore, dívám, ale nevidím své skore. Nahoře uprostřed vidíte skvělou tabulku hráčů, kteří jsou naživu, kteří jsou boti, kteří nejsou. A vidím, že tam je na obrázku na Steamu nějaký Azia, takže ten bude dost drkitý, nepřátelé bych řekl, Asian level. Skóre aktuální 3-1 pro nás a teď máme brokovnici. A nějak nebyla moc efektní, protože ten bot chat hrajeme i proti nějakým botům. Ten měl P90 a ta je mnohem lepší na tu střední vzdálenost než brokovnice.
Můžeme měnit pohledy z pohledu první osoby na pohled třetí osoby a na free camera a pohled první osoby. Desert Eagle, ten má skvělou fotku na Steamu. Takový medvěd. Už je jediný naživu od nich. Takže můžu radit svému týmu pomocí voice chatu, kde se nachází a tak dále. Zatím nemůžeme ještě nějak nakupovat nebo tak, což je ta beta a je to 4-1, takže se asi co 5 kol mění strana. To tady vypadá, že teď se něco děje. Aha, a já mám bombu. To jsem vždycky miloval, tohle měnění zbraní. Trojka. Tak. A jdeme na counterteroristy. Ale tam od nich hraje jenom jeden jako člověk a zbytek jsou boti. Aha, a docela nám jako dal zabrat ten bot. Nechci zkoušet, jestli umíme plavat. Tak, zase headshot, to není možné. Ne, ten je můj, omlouvám se. A toto kolo jsme zabili nejvíce lidí a proto dostaneme jako odměnu P90 a granát. Ne, to je jakoby další zbraň. P90. Proč nemůžu vidět své skóre? Projdeme si tlačítka. Aha, tady si můžeme vybrat mezi, tak zůstaneme teroristé. Takže si můžeme měnit strany, chat, hlášky, příkazy a tak dále. Konzole zatím nejde. Aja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 j, ten nám dal zabrat asi zřejmě headshot a máme už jenom 3 životů a je po nás. Zabil nás, to asi vypadá, že nás zabil přes nějakou věc, to se tak ukazuje nahoře vpravo. Jinak co jsem si všiml, ještě můžete vidět bombu a když se defuzuje bomba, tak tam je časomíra. Kolik sekund vám chybí do toho, než to defusenete vlastně. Je to rozdíl oproti předchozím Counter-Strikeům, protože tam se ukazoval vždycky jenom ten pruh, kdy skončí vlastně ten defuse, ale tady je napsané sekundy. A tady je jeden. Výborně, o toho jsme se postarali. Crosshair, mnohem lepší, mnohem lépe se s ním zabíjí. Sakra, ten nás dostal zadními vrátky. Opět ten frajer s tou frajerskou fotku na Steamu. A už je tady více reálních hráčů, nejenom boti. Aha, takže asi umíme plavat, i když to není plavání, to je jenom mít nohy ve vodě. Aspoň že tak. A není tady teda ještě nějaká tabulka, akorát když držíte tab, tak vám to udělá tohle, že vám zmizí HUD, heads up display. A vidíte to aspoň tak lépe všechno. Teď zase zmáčknu a máte to zpátky. Tahle mapa zřejmě nová, protože tahle v předchozích dílech nebyla a máme jenom Desert Eagle. Kromě toho ten má AKčko, nevím jak je to možné. Tady se nakupovat fakt ještě nedá, přísahám. Protože nemáme ještě ani peníze žádné, jak vidíte. Tak jsem zvědavý, jak je budu s tím Desert Eaglem tam dávat. A ten nás tam dostal, i když proti ním jsme stejně neměli šanci, protože měl M4, ale to nevadí. Doufám, že už budeme mít nějaký normální nějakou assault rifle. To AKčko by se bodlo. A furt máme jenom Desert Eagle, ale no tak. Uvidíme, jak se dá sekat s nožem. Normálně 2 způsoby. Pravé, levé tlačítko. Pravé vezme větší damage, tady tímhle můžete máchat rychleji a pořád. Tak. Ty vole. Kdyby jsme měli AKčko aspoň, ale ne, prostě. Nevím, proč jsme ji nedostali. Proč nemáme pořád žádnou normální zbraň, jenom sekundárku. Ale je to zatím beta verze, jak jsem říkal. Neptejte se mě, jak se dá dostat, protože mi to poskytl ten Hizab, takže to se ptejte ho, úplně ho zamnožte zprávami, jak to dostal, ale dalo se přihlásit do bety
na jejich stránce, ale oni to rozdávali jenom těm, kteří byli aktivní na jejich stránkách, forech a tak dále a tak dále. Tak, 10 kol je za námi. A že by změna mapy? Nebo to je jediná mapa v betě? Vybereme si counterteroristy. A tohle je jiná mapa. Ono tam budou... Ne, je to stejná mapa. No, takže zatím v betě je asi jenom jedna mapa. Dají se prostřelovat dveře, to je dobré vědět. A vidíme i nepřátelé, tentokrát tam je, ale ten je... A ne... Počkat, no je pořád naživu, no tak. Ne tak z hurta, ne tak z hurta. Oh, tak ten se nám povedl zabít, ale já nechci P90. Ale to nevadí. Budou tam změněné, budou tam stejné mapy jak v originálním Counter-Strike jako Dust 2 a tak dál. A i pár nových map. Tak, teď si pohrajeme s touhle P90. Vidíte na mapě tentokrát, kde jsou plenty, že tam... Wow, tak to bylo trošku náhodné a my si trošku Počkat, aha, my ho asi nemůžeme střelit, protože jsme tady. Ale teď už ano. A je tady bomba i... Jo, měl bombu, takže budeme tady chránit. A tady je otazník, to nevím, co znamená. Ale... Máme 46 životů. To jsme ho dostali, co? Kurňa, tady ještě jeden. Výborně. A už nemáme náboje. Nemůžeme si vzít od nich zbraň. Ohoho! Takže teď se nám podařilo zabít tak 4 lidi. Wow, tak tohle bylo kolo. A my máme i Molotov. Incendiary Grenade, což byla novinka. Což je novinka v tomhle díle. A hodíme to tam. Ať si trošku pohraju s ohníčkem. A vidíte, kde jsou plenty na mapě, nejenom jak tam vždycky bylo ukázán na jejich zdech. Jestli chcete na Ačko, běžte tímto směrem a... něco myslím. On už... Jak to, že mají zase zbraně a já jenom Desert Eagle. No, ale já myslím, že by to pro ukázku na tuhle hru stačilo, takže určitě dejte like, že jsem vám přinesl Counter-Strike Global Offensive tak rychle, ale je to jenom díky to Hizabovi. A dáme si poslední kolo. Opět jenom Desert Eagle, ach jo. Playing on team Counter. Tak. Já bych si chtěl zabít aspoň jednoho člověka. Tím Deagle má headshot, bijač. Tak tohle bylo... Ne. A teď si dívejte. Tu máš svině. Výborně. Další headshotem a tam byl ještě jeden. Toho dostanem. Už se trošku do té hry dostávám. There's one left. A je právě tady, byl AFK a zase jsme dostali... What? What? Nás zabil vlastní nožem. A dáme si ještě jedno kolo, protože máme brokovníci, chci si dát ještě kill s brokovnicí. A začínáme je docela killovat, což je skvělé. Granada, užijte si to. Aha, hodili jsme vybouchlo to ve vzduchu, ale nevadí, zabil nás. Takže mějte se krásně, určitě dejte like za to, že jsem vám tak rychle přinesl Counter-Strike Global Offensive. Napište komentář, co si o tom myslíte, jestli budete hrát toto nebo radši zůstanete u staré klasiky a mějte se krásně. Čau.